Co všechno vy restaurujete? Tak jsem restaurátor hlavně pianola rochestrionů, ale když přijde nějaký flašinet anebo malý hrací strojek, tak jsme schopni i provést tyto práce. A ty modely, to jsou vaše modely? Modely, které jsou za mnou, tak dělal kolega Varhanář. Já jsem pracoval na modelu historický vývoj klavírových a pianinových mechanik a model pianoly rozsypané, jak my říkáme, tak to je taky moje práce. Celá expozice od myšlenky po realizaci mě zabrala zhruba 2 roky. Rozsypaná pianola je složená vlastně ze 3 pianol, že můžeme říci, že při tvorbě tohoto modelu nezemřela ani 1 pianola. Co se týče modelů historických mechanik, tak už dávno jsem začal sbírat mechaniky s tím, že by bylo zajímavé, než je vyhodit, tak z nich jednou třeba udělat nějaký modely nebo je vůbec nějak zachovat. Tohle se mně naskytla velká příležitost. V Liberci máme 2 hudební školy, jenom si myslím, že ve Frýlanské ulici, tak tam má 300 žáků na piano. A tady ten model pianinových a klavírových mechanik vlastně zodpovídá spoustu otázek, s kterými jsem se setkal za svoji 20-letou klavírnickou praxi. A to je třeba, jaký je rozdíl mezi vídeňským pianem a anglickým pianem. A proč vídeňský křídla jsou v podstatě bezcenný, proč třeba horní dusítko je taky piano starý nebo je bezcenný, tak ten model za námi vlastně by měl zodpovědět spoustu otázek nejenom fandům orchestrionů a piano.